Zdar, já vás vítám u mýho prvního videa, vlastně prvního videa, vlastně na hru Shake of Fidget. Vlastně tuhle hru jsem začal hrát nedávno, už tam vlastně bojuju za lovce. Ano, lovce jmenuji se 2031. Vlastně teď hodně plním úkoly, abych se dostal do vyšších levelů. Jsem zatím v úrovni 8, takže si rovnou dáme nějaký úkol. Dneska dám první na třeba na 5 minut. No. Pardon. Nechtěl. A vlastně se podíváme do zbrojny. Dneska jsem ještě to nehrál, takže se podíváme. Takže tady to mám lepší. Čepici taky lepší. Tuhle ta čepice taky lepší. Co mám? No pasek. Ten můj je... No. Sice mám výdrž, kterou bych potřeboval, ale tak koupím ho. Albo lepší. Takže máme výstroj. Tohleto prodám. Tenhle ten pasek vytáhnu. S tímhletím se vyzbrojím a tenhle prodám. Tak. Boty mám. Lepší to teda o dost. Aha, tohle druhé jsou taky horší. Obchod, tak to je zase nic zajímavého. Jedině tohleto, ale to nepotřebuju. A vlastně z slávy jsem na pozici 42 945 a jsem na světě 22, myslím, a postava mám. Hlavně vylepšuju tu sílu, abych měl vlastně co nejlepší damage. A teď vlastně můžu. No a to je tak všechno. A další let's play bych vám ukázal, co a jak dál a tak dále.